krásně doproti. Andrey Kuznetsov. Pohle Rusa v rámci čtvrtého kola Grand Slamu při premiéře v téhle fázi turnaje. A Andrey Kuznetsov. A jednou Česnokov s Južným. Ale větší komplikace nezažil. Parádní. Okamžitě. Čára. Tady bude. Tady bude Monfils. Teď to pěk. Gael Monfils. Monfils.
No škoda. Krásná rybička od Francouze. Se vybírá i hodně těžké. Gael Monfils bere Kuznetsovu. Proměněn. Tvrdým servisem si... Zdá se, že i ten čtvrtý set by mohl být extrémně vyrovnaný. A na break boss. Oh!
nádherná výměna plná zvratů. Tady ještě... Krás. Výborný return od... Hned ten první uzavírá zápas Gael Monfils, kde ho čeká lepší dvojice Raonic-Wawrinka.